usando úplně ztratil tempo. A ono, řekneš si hovno, viď? Takováhle no, cestička. Proč ubral, vole? Ať si souvne a rozjede se tady. Ale on by to vyjel, kdyby neubral. To je v hlavě. Se tam budou trápit víc těma tu. Ondráši, ty vole, ty tobě to tak krásně jelo a ty jsi to, vole, ubral. V motání jsme jezdili s Mírou v lese, kde jezdili před tím kamiony s těžkým dřevem. Tam byly takhle koleje největších sraček. Je to hustý. Ty tam si nesměl spohoď. Jako já, i když jí tam napomalu, tak už se nezvědli. Hele, Láďa jede, Láďa jede. A už dal nohou dolů, to hustý. Ty pičo. Láďo, vlevo to půjde. Já vím. Gumy! To je. Odravu na... Odravu naložil! Nebo on to zvládne.
nádherný. To bude dobrý tady. Ne, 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 ne,